Chceš lázně, Bedřichu? Nechci. To mi neudělalo dobře. Tak jeď k moři, zavři hospodu a jeď. Tam jsem byl předloni, tam trpím průjmama. Tak jeď do Tater. Já nesnáším vejšky. Tak víš, kam jeď? Jeď do Pelhřimova. Prohlídni si krematorium, ať víš, do čeho jdeš. Pojď stoupat, jak dým, až tam, kam jen ptáci mohou. Pojď stoupat, jak dým, až tam, kam jen ptáci mohou. Plout po nebem, výškou být opojen, jen své sny si můžeš vzít, tam, kde vládne mír a klid.